Vítám vás u dalšího dubnového sledování Kobeřických minut. Pojďme se opět podívat na aktuality z Kobeřic během nouzového stavu, vyhlášeného kvůli pandemii koronaviru.
Minulého týdne vám byla distribuována dezinfekce namíchaná podle receptu Světové zdravotnické organizace množství 250 ml na domácnost. Návod na její použití je uveden na etiketě výrobku. Doporučujeme vám ji přelít do nádoby s dávkovačem nebo rozprašovačem a umístit ji za dveře vaší domácnosti a vždy použít při každém návratu z veřejných prostor. V případě potřeby většího množství dezinfekce se obraťte na obecní úřad na telefonu 553 777 201 nebo na e-mail úrad@koberice.cz. Budeme se vám snažit vyhovět. Na velikonoční neděli vyjel náš pan farář do ulic z nejsvětější svátosti oltářní, aby nám udělil velikonoční požehnání. Velikonoční neděle je posledním dnem takzvaného třídení neboli tridium, které začíná Velkým pátkem připomínající ukřižování Ježíše Krista a pokračuje Bílou sobotou, kdy v podvečer začíná slavnost Kristova vzkříšení. Třídení v řadě církevních společenství představuje vrchol liturgického roku, neboť obsahuje ústřední bod křesťanské zvěsti, vykoupení lidstva skrze oběť Ježíše Krista za hříchy člověka a jeho vítězství nad smrtí v události zmrtvých stání. Letos v těchto nestandardně prožívaných velikonočních svátcích vyjel náš pan farář Marek Pavlica v neděli do ulic Kobeřic z nejsvětější svátosti oltářní, aby nám udělil velikonoční požehnání a popřál hezké Velikonoce. Vyjel s koňským spřežením v 9 hodin od kostela a jeho trasa směřovala nejdříve ulicemi směrem na Štěpánkovice a poté projel ulicemi v druhé polovině obce. Dne 12. dubna oslavila krásných 92 let naše spoluobčanka paní Erna Halfarová z ulice Nádražní. Dne 15. dubna oslavila 80 let naše spoluobčanka paní Ingeborg Slaninová z ulice Topolová. Dne 1.4. oslavila jubileum 70 let naše spoluobčanka paní Anna Malchárková a dne 11.4. oslavili zlatou svatbu naši spoluobčané Jan a Jaroslava Dombkovi z ulice Polní. Všem oslavencům byl za obecní úřad předán dárek a srdečná gratulace. A toto již byla poslední zpráva z těchto dubnových kobeřických minut. Já vám jménem celého kolektivu, který tento pořad pro vás připravuje, děkuji za pozornost a budu se těšit opět na viděnou příště.